teď uděláme takový blok na seznámení míče. Seznámte se s balónem. To znamená, řekni mu nazdar, jasně. Podívejte se, jak vypadá ten míč pořádně. Jo, máte to? Máme ho, máš ho zkontrolovaný? Co tam máš napsaný na tom balónu? Gala. Výborně, jo? Ta už teď si to zapamatuj, gala. Tak. Teď už na ten balónek jdeme dívat. Jo? A teď děláme takové manipulační cvičení, které znáte, určitě děláte, některé třeba nebudete znát. Tak si začneme, točíme kolem těla. Znáte? Točíme. Jenom ruce pracují, jenom ruce pracují. Neválej to kolem těla. Jenom ruce pracují, jo? Nedělejte to. Až půjete večera po Argenu, tak potom tam dělejte ty tance. Teď ne, stojím a točím kolem těla, jo? Večer je Argema, to nevíš? Večer je koncert, zábava. Koncert, co večer? Disco. No, co tady žije? Ne. Jenom sportem, jo? Dobrý, stačí. To je jenom takhle. Dá se to na jednu stranu, na druhou stranu a do nekonečna zrychlovat. To znamená, pořád to musím pilovat. Teď další, točím kolem levé nohy. Kolem levé nohy. No, toč. Postav se a toč kolem levé nohy. Dobrý, kolem pravé nohy. Zase, zadek dolů, tím pádem jak dáte zadek dolů, hlava půjde nahoru. Jo? Zadek dolů, hlava nahoru. Nedivíš se teď, bála. Jak se jmenuješ tady, jak se jmenuješ ty? Tomáš. Tomáš, dívej se na mě. Já vím, že se neoholil, nechci se, protože jsem se strýcem. Milošem jsem měl brzo ráno, že se stačilo holit, jo? A tím pak dívej se na mě, dívej se mi do očí. Tady, no, to je pravé. No, vidíš to. To je ono, výborně. Tomáš, to zvládlo. No, takže. Dobrý. Teď musíme osvíš. Já osvíš. Zase. Rozběhání, takový závod mezi váma a váma, jo? Takže běžím s balónkem, pevně ho držím, ne pod paží, jak kdyby šel z nákupu z Kauflandu, ale běžím, tak ho držím, oběhnu, předám štafetu druhému a ten vybíhá, jo? Držím balónky, takhle držím, ne takhle, tak to držíš, jako když balón bude kontra s tebou, tak, jo, a běžíme. Takže připravte se, jo, oběhneme a dáš, takhle ťukneš míčem a to je signál pro to, že vyrazí další, jo? Tak, hop, jedem. Díkej. A předej. Čuknutím. Nedrž to pod paží. Vedu ruka. Tak, jo. Ne. Tak, jo. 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 Máte super brusle. Tak, výborně. První, druzí. Perfektní. Tak, teď. Jenom to změníme, běžíme. A tady běžím pospátku, jo? Pospátku a zase. Ťuknutím předávám a jede druhé, jo? Připravíme se, hop. Tak a pospátku. Tak, výborně, výborně. A předej štafetu, jo? Tak, poslouchejte. Prošli jsme si. Děcka, já vím, že už je to dlouho na vás, koncentrace ubývá, to je normální. Jo? Už jsme tady hodinu a 20, což jste perfektní, že jste to vydrželi. Dělali jsme nějakou manipulaci, trošku driblingu, nějaký přihrávky, takový trošku cvičení na přihrávky. A teď střelba. Jo? Střelba, praváci, pravou rukou, pravá noha, zamířím, jedna ruka přidržuje, jedna a pěkně zápěstí a vystřelím. Leváci, zase levá noha, mírně, vepředu, čatru si a oblouček nahoru vystřelím. Hážete na velký koš, to jste ještě moc malý, což nevadí, menší koše, vyzkoušíme se tady na tohle. Takovou hru uděláme. Víte ten žebříček, vždycky přijdete do toho žebříčku a vystřelíte z toho pole. Pokud dáte koš, tak v druhém kole budete v druhém poličku, jo? Třetí, čtvrtý, budeme střílet, aspoň do půl střílíme. Komu se podaří dojít nejdál
tom, že většinu. Pozor, důležité je dát koš, ale snažte se i technicky. Nestřílejte dvěma rukama, jo, tak je to špatně. Snažte se fakt praváci pravou a jedna ruka střílí, jo, pojďme. Tak pojďme. Tak přemo, na místě levák. Oblouk. No, skoro. Přemo, levák, pravá přemo. Tak, další, pojď. Další, pojďte. Další. A zvedete dozadu. Hlavu nahoru. Tak. No dvěma potřebujete vysokou. To nevadí, dobře. Ty malý kamer, no, potřebujeme jí pojď. Pojď, Aleši, pojď. Hlavu nahoru. No, a Aleši. Jste super. Projeli jsme to. Hodina a půl. Uběhla jako voda. Pro mě, nevím jak pro vás. Jo. Těch cvičení je spousta. Je třeba poslouchat trenéry. A koncentrovat se, snažit se vyhodit. To spousta. Jo? Mě to dneska s vámi bavilo. Díky moc. Nakonec si zakřičíme. Jo? Basketu na dar a k tomu dáme takovou jako ještě pořádně takovou jako budeme ruce. Jo? Tak pojďme, dáme ruce dohromady. Pojďte. Dáme ruce dohromady. Anglosasové říkají hands together. My říkáme, na Slovácku se říká dejme ty ruky dohromady. Jo? Tak Mariane, co ti dneska naučil trenér? Nic, a nevadí. Takže basketu na... Dar!